Dobrý den, vítám vás u pořadu 2 minuty s češtinou. Dneska máme téma seznámení. Jak se jmenujete? Jsem Petr Novák. A vy? Jsem Jana Veselá. Těší mě. Těší mě. Odkud jste? Jsem Čech. Jsem Italka. Co děláte? Jsem doktorka. A vy? Jsem učitel. Kombinujte. Jak se jmenujete? Jsem Eva Hrubá. Odkud jste? Jsem Italka. A vy? Co děláte? Jsem učitel. Formální pozdravy. Dobrý den. Nashledanou. Neformální pozdravy. Ahoj. Čau. Formální fráze. Jak se máte? A vy? Odkud jste? Co děláte? Neformální fráze, jak se máš? A ty? Odkud jsi? Co děláš? Děkuji a nashledanou.